Prý je teď v Čechách in fotit se s Nutellou. Tak jsem si říkala, že vyzkoušíme, jak je to s tou bruselskou. A pane premiére, i v Bruselu je levnější než v Čechách. Ale nevím, jestli zrovna Nutella je to, co byste měli srovnávat. Myslím, že daleko horší je, že levnější všude kolem nás je pečivo, mléko, máslo, prostě věci, které každý den používáme úplně všichni a jsou pro nás fakt důležité. A to už se vůbec nebavím třeba o ovoci a zelenině pro děti. Takže jo, měl byste s tím něco dělat, jenže už 2 roky a vy toho nejste schopný. Vlastně vám zkážu pořád to samé. Fialo stačilo, jděte od toho.